turbíny, oběžná kola a impelery pro pohánění ropy a zemních plynů, lodní průmysl a vstřikovací formy. To jsou hlavní výrobní pilíře společnosti CNC Tvar se sídlem ve Stráži nad Nisou. Jeden z nejvýznamnějších světových producentů turbín do hydroelektráren s ročním obratem přes 400 milionů korun zaměstnává 160 špičkových odborníků v oboru velmi přesného obrábění a vyrobené turbíny dodává prakticky do celého světa. Firma CNC Tvar vznikla před 15 lety v podstatě na zelené louce z ničeho, kdysi asi jako garáž s jedním strojem. Při výrobě forem. Posléze dva roky na to přišla myšlenka pustit se do obrábění hydroturbín z výkovku z monobloku, což byl asi průlom i v tomhle odvětví. Do té doby se používaly odlitkové turbíny. Rozdíl mezi odlitkem a výkovkem je ve zhutnění materiálu, zkvalitnění, daleko vyšší pevnost, tvrdost, stálost toho výkovku jako takového. A firma CNC Tvar v tomhle byla průkopníkem. I díky tomu ve světě nemá prakticky konkurenci. Dosud do vodních elektráren firma vyrobila a dodala přes 3500 turbín. Výroba tak složitého tvarového dílce se ale neobejde bez špičkového přístrojového vybavení a CAM softwaru. Tak CNC Tvar disponuje 13 plynule 5-osími stroji, obráběcími centry. Z toho vlastně 3 poskytují obráběcí prostor do 3,5 metru. To znamená, jsme schopni vyrábět vodní turbíny a formy a dílce do rozměru 3,5 metru. Abychom zákazníkovi nabídli komplexní službu dodání kola nebo dílce, máme v CNC Tvaru také 3D měřící centrum, kompletní vybavení pro DT zkoušky a vyvažovačku do rozměru 3 metrů v průměru. To znamená, že jsme schopni zákazníkovi dodat kompletně vyrobenou turbínu připravenou pro montáž do elektrárny. CAM software v naší firmě hraje nepředstavitelnou roli, a to z toho důvodu, že pracujeme opravdu s velice obtížnými tvary pro výrobu klasickým programováním strojním. Proto máme oporu právě u Arcan Systems a hlavně v Powermillu, kde jsme schopni doladit každý milimetr dráhy, každý pohyb stroje do naprostého detailu, a to naprosto zvlášť mimo úplně výpočet celého programu, což velice zkracuje čas pro přípravu těchto programů a zkvalitňuje výstup do výroby. Powermill je v odvětví obrábění složitých tvarových dílů, jako jsou právě turbíny a vstřikovací formy, velmi vyhledávaným CAM řešením pro jeho extrémní flexibilitu, rychlost výpočtů a bezpečnost. Pro toho společnost CNC Tvar využívá už od roku 2008. Dlouholeté partnerství společnosti CNC Tvar a Arcan Systems je postaveno na několika pilířích, kdy my se vždycky snažíme přizpůsobit tu implementaci tomu konkrétnímu biznesovému plánu a těm vizím toho zákazníka. Pro naši komplexnost výroby a rozmanitost dílců a rozmanitost tvarů dosahuje Powermill toho, co žádný z CAM softwaru v tuto chvíli nám nebyl schopný poskytnout. Naprosto nejzásadnější je kontrola kolizí obrobků, nástroje, stroje a všeho vůči sobě. Pracujeme tu s velice velikými díly, drahými nástroji, drahými materiály, proto tady ta kontrola všech komponentů stroje, nástroje i obrobků vůči sobě je zásadní v našem procesu. Současný tlak na efektivitu obrábění přináší požadavky, kdy každý prostoj na stroji znamená samozřejmě biznesovou ztrátu, a proto máme na každém pracovišti implementován i Powermill prohlížeč, který zajišťuje to, že obsluha stroje si může jednak jedné zobrazit to, co se na stroji děje, a tím pádem ho nic nepřekvapí. Nástroj Powermill zde konkrétně ve společnosti CNC Tvar slouží k tomu, aby obráběné dílce byly obráběny maximálně efektivně, v požadované kvalitě a dodány zákazníkovi včas. Tím, že jsme se pustili do nového stylu obrábění, ryze pětioseho, tak samozřejmě jako je obrovský tlak na nejenom digitalizaci a software, ale vůbec na jako rozvíjení se v programové činnosti.
Asi proto jako byla volba Arkán System. Na základě toho jsme začali spolupracovat daleko víc a ve větším měřítku, takže jako touhle cestou se budeme ubírat dál.